Takže čau lidi, já vás zdravím u další recenze Energy Drinky. Byl jsem teda na táboře, konečně jsem dojel. A dneska pro vás mám další nový Energy Drink. Jako není to žádná novinka, ale prostě, který jsem ještě nenatáčil. A je to Energy Drink. Kamikaze. Nebo jak se to čte? Kamikaze. Strong Energy. Mám to napsané extra silný. Pardon, někdo mě vyrušil, ale jsem zpět. Je, skončili jsme tady. Že je extra silný. No, je teda extra silný, protože... jsem tady četl, že má 48 mg kofeinu na 100 ml. A běžný energeták má 30. Takže, pěkně hezká pekovka. Jenom jste si mali všimnout, že je to 250 ml. To je nějaký znak, nevím co to je. A jako... má to teda 205 kJ a nějaké ty vitamíny. Země původu Česká republika, takže to bude kvalitka. Takže my se pustíme do otevření. Já jenom to proklepu. Podám si oblíbenou sklenici. A pustíme se teda na to. Do toho. Takže já to budu otevřít. Oh. Takže podíváme se hned na barvu. Stačí. Barva je taká čajová, kakalná, žlutá barva. Je to teda perlí, to tam bublinky. A já si teda přičuchnu ještě. No, voní tak Semtex Champions, asi. No. A teda doufám, že to bude dobrý teda. Takže já se jdu pustit do kutu. Já nemůžu popsat chuděj, ještě jednou. No tak ze začátku tam cítí tak kdyby trochu... trochu Semtex. A... pak tam jde cítit takový jak kdyby... jak jsou koksíky malý v tým balení, za 4 koruny. Tak úplně takové kyselé je to. Tyjo, mě ta chuť něco připomíná, ale moc se vzpomínám, já pane. Nějaký banán nebo co? No. Složení. Nevím, hej, ale je to dobrý, je tam cítit teda... z začátku cítíte ten Semtex, pak cukr. A pak takový, kdyby nějaký přelí... ten koksík nebo něco takového. Prostě je to dobrý. Konec. Takže my se pustíme do hodnocení pleho. Ještě jste si mohli všimnout, že? Nemám kníra. Konečně. Bez dohody. Takže, za tuhle plechovku... tady byste dali, já bych dal tak 8 bodů, není zase tak zvláštní, ale chutí dáme 8,5 bodů. Takže já se s vámi loučím a zdar.